To je ještě daleko. Vím, ale když jsme ujeli. Už to ani nepočítám. To se si jezdíval, ne? To dostajíme. To je to ještě není ono. Ale je rozdíl. Stopilovou motorku. Udělaný. Fyzičku, kurva. Dobré. Zina, je to zina. Nejhorší, že mě už úplně potom tvrdne ruka, vole. Všude, bravice. Pičo! Ale už nemám vůbec žádný cit. Šura, co to večera má jde zatak, vole. Ne, tak půjme, ne? Půjme, dobře. Hej, kluci. A chtělo by to nějaké video, vole, udělat. Právě, já jsem tam nejsi ujet, vole. Tam jak jsme tu rokinu jeli. Tam to bylo hezké, vole. Tam kdyby to se to točilo ze spod, nahoru, no. Z vrchu. Jsme tady. Oh. To? Takže, tam to dostat bylo. No, přesně, no. No, zkusíme projet jinama. Ale to by bylo ještě větší, ale to by bylo z kopce, uvidíme. A i tady toto bude problém. Problém si jen, bude. To bude déle trvat si jednak vyjet, no. To bude tady vyjet. No. My to chceme zkusit projet. A další věci se to spočí. Na vod, na hod. Ale někdo tam píše, že se to dá, a někdo píše, že ne. Uvidíme, jaká tam bude. Ale to je jako pěší, že kola a turisti, ale ne, vole, 200 kilové kurvy. Dole hned, jak jsme najeli, to jsme stali. On to taky stál. On spadl telefon, že? Já jsem ho sundal a říkám, že to tady, vole, nechám. Na někde, vole, ty kameny a odpěde někde. A spadl mi, vole, aj z obalu? Můj by to nepřežil, protože že není... To se přepe všechno... To je jako dělané, vole, ty jo. Ne, jako přepe se já hlavně, víš? No tak je výhoda, že ten může úplně od toho volno běhu, může zmaně a necukat, to nedělat. Mě jedu, já jedu. Já jedu do jedničky jdu a... Já jedu dvojku jedničku. Jak ty vlastně no, tak... Tady to jedu všecko na jedničku. Já nemám, že na tu dvojku tam bude dál. Já jedu dvojku a i trojku, teď už ne, to už dva. Jako dole jo, ale tady ale toto, tady ty vytěry, to ty je masakry, jedničku. Ty masakry už dávám, vole, jedničku, no, ty zatečky. Maro, drží to nebo to nebo? Porazilo, ne? Vítěr přijde, vole. Asi. No to jsou ty zatáčky, on to říkal, že tam je ten hluboký štěrk a začne se to takhle točit nahoru. Jsme vyjeli, tak dva jako do půlky. Tak zatím, vole. Zatím, na půlce? No tak já, počkej. Já bych řekl, že ne. Ne, tak si, poslední třetina je po ruku. Tady je jenom rovina, po horizontu, to už bude labaňačko. Teď jsme vyjeli ten jeden hnus, teď to bude takhle po vrstevnici a pak to začne nahoru zase. Ale víš jo, ta kvalita cesty, vole, je dosti špatná. Tak to ne, to neobjedníš, to jo. Kdyby to bylo, kdyby ty šutry byly nějaké menší, vole, a to... Kdyby to bylo takové, píče, tak to bylo na to. No právě. Ale to mi nechce, vole, to je snadár. Máme tady, vole, něco, vole, trošku, nějaký, vole, odpěšíte, ne? A nahráváš tu, Marina, tu kameru? Jo. Takže máme tady nějaké záběry?